Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde se dnes podíváme do doby, které se obvykle moc nevěnuju. Nejsem na ní odborník, a sice do období českého národního obrození. Rovnou se omlouvám všem Krasoslavům a Božislavům, že občas nejspíš spletu jejich křestní jména. A zajímat nás budou různé literární mystifikace, či přímo podvody té doby, kterých bylo dost hodně. A půjdeme hlavně o to ukázat, že na tom vlastně nebylo nic divného, že zkrátka v tomhle období docházelo k literárním podvodům po celém světě. Což bylo dané jednak charakterem romantismu nebo preromantismu u nás, hledajícího ideál a božství a podobné legrace. A jednak to bylo dané společensky, protože to byla doba, kdy se začínal naplno projevovat relativně nový fenomén vlastenectví a národního uvědomění. A i tohle se ostatně promítalo do literatury, protože, jak všichni víme, literatura a společenská situace jsou vždycky do nějaké míry propojené. A abych vlastně vysvětlil, proč mě tohle téma napadlo, důvody byly dva. Jednak jsem částečně z nostalgie, částečně z nějakého masochismu po mnoha letech otevřel legendární, i když studenty nenáviděnou knihu Znamení zrodu od Vladimíra Macury, která je na fenoménu mystifikace a hry do velké míry vystavěna. A jednak mi kamarád poslal odkaz na rádoby dokument ze série Utajené příběhy českých dějin, ve kterém na stanici Prima Zoom v krásné kvalitě a provedení banda diletantů maskovaná za profesory vykládá o tom, jak jsou rukopisy Králové dvorský a Zelenohorský pravé a argumentují tím stylem, že proti pravosti se postavil třeba Josef Dobrovský, což byl německý svobodný zednář, nebo Tomáš Garrigue Masaryk, který napsal disertační práci o sebevraždě. Jakoby to někoho diskvalifikovalo. A Karel Marx, což byl satanista a nenáviděl Slovany. A samozřejmě kvůli němu zemřelo 70 miliard lidí v Sovětském svazu. Doporučuji taky epizodu Našli Cyril s Metodiem svatý grál ze stejné série. A samozřejmě to zlehčuju, ale veškeré argumenty autorů toho dokumentu jsou postavené na ad hominem útocích, takže si to zaslouží. A o rukopisech se dneska příliš bavit nebudeme, řeknu jenom nezbytné minimum, i když pomalu v hlavě skládám nápad na podcast s jednou moje kolegyní, která se tímhle zabývá. Nicméně tato dvě nejslavnější česká falze všichni znáte ze střední školy a já bych se chtěl podívat spíš na jiné mystifikace a podvody té doby, o kterých jste nejspíš ještě neslyšeli, nebo slyšeli jenom okrajově, pokud samozřejmě sami nejste studenti češtiny. A abychom tady to téma nějak uvedli, tak zmíněný Vladimír Macura, který dnes bude náš hlavní zdroj, tak on upozorňuje na to, že především v první čtvrtině 19. století, dejme tomu před Máchu a před Erbenem, takže v té době si přední čeští obrozenci uvědomovali, že jejich snaha je při nejlepším nejistá. A v podstatě všichni pochybovali o tom, zda má vůbec smysl se snažit. Jo, a tak cituje mimo jiné Krasoslava Chmalenského, který píše, že se zatím na literaturu jenom hrajeme, že Čechů je zhruba 600. Cituje Jungmana Macura, který považuje tvorbu své doby jenom za nějaké cvičení, průpravu k budoucí skutečné tvorbě. Kolár zase poeticky prohlašuje, že hrajeme na klavír, který ještě nemá struny. A ještě z roku 1838, už relativně pozdě, tak Čelakovský se v dopise Vinařickému stěžuje, že Jungmanův slovník nebude pro český jazyk kamenem základním, nýbrž hrobovým. Zároveň ale pojem hra neznamená absence vážnosti. Nemá to být znevážení obrozenských snah. Spíše hra chápaná jako cesta k naplnění nějakých vážně míněných záměrů. No tedy, dejme tomu, ranní obrozenci tvořili de facto pro neexistující publikum, tak se museli hrát na to, že nějaké čtenáře mají. To znají všichni začínající autoři YouTube. A autoři té doby celkem běžně označovali svá díla jako hříčky třeba. A v podstatě se taky snažili vyřešit nějaké předem dané úlohy, což má opět herní charakter, že jo. Dejme tomu napsat český epos, napsat český báseň užívající jamb, časomíru a podobné záležitosti. No takže když potom třeba Karel Alois Vinařický vydal sbírku Varieto a Lyra, tak úplně otevřeně přiznával, jo, všude to psal a říkal, že to nemá žádnou básnickou hodnotu, ale má prostě sloužit k tomu, aby se různým Němcům a Nečechům dokázalo, že čeština není ten hrubý a neohrabaný jazyk, za který ho považovali, ale že se s ním dají napsat i básničky, i když nekvalitní. No a tuhle celou situaci, která je pro nás dnes asi těžko představitelná, tak to popisuje Macura větou tak výstižnou, že jsem si musel napsat a ocituji doslovně. Cituji. Podstata herního charakteru české obrozenské kultury, neustálá podvojnost reálného a předstíraného, je dána vnějšími okolnostmi. Totiž právě skutečností, že kulturní výtvory byly vlastně vrhány do prázdného prostoru, že nevstupovaly do kultury, ale vytvářely ji kolem sebe jako fikci. Konec citace a tohle mi přijde naprosto fascinující. Jo, tedy obecně ten artificiální charakter českého národa
používajícího dodnes do nějaké míry uměle vytvořený jazyk, když se tak říkajíc vyčistil, a navazujícího na kulturu, která byla vytvářena jako fikce, jak to tam píše Matsuda. Jo, namísto běžné situace, kdy kultura fikci produkuje. Jak je tomu dnes a jak je to pro nás naprosto samozřejmé. Jo. A ještě jeden aspekt národního obrození jako hry je, myslím, celkem očividný. A sice ten, že termín hra v sobě ukrývá také nějakou soutěž, jo, zápas. Není to jenom jako hříčka. A tak to přesně bylo. Jo, jednak český jazyk a literatura zápasily o vlastní existenci, zároveň soutěžili s německou kulturou a tenhle zápas přímo literatura tematizovala. I když opět tohle platí i pro starší českou literaturu, nejen pro tu obrozeneckou, ale přece jenom u těch obrozenců to je výraznější. No a to ještě ke všemu i zastánci slovanské vzájemnosti. Zdůrazňovali, že je důležité, aby mezi sebou zápasily i slovanské národy. Jo, a tím se vzájemně vlastně nutili k pokroku. Což je celkem zábavné, že třeba Kolár prosazoval v podstatě dialektiku. Že? A nejspíš zatím ani nemusíme hledat Hegla, i když Kolár ho asi znal. Ale on prostě už, jo, Herakleitos nebo kdo napsal, že zápas je otec a král všech, nebo něco v tom smyslu. Jo, ale že zkrátka tu hru už tenkrát chápali jako něco pozitivního a dokonce i zápas jako něco pozitivního, jako způsob vývoje. No a tedy na všechny tyhle aspekty či konotace pojmu hra, tady ten Matsuda, kterého dneska cituju, hodně upozorňuje, a to proto, aby mohl vysvětlit pozici mystifikací či vyložených literárních podvodů té doby. Jo, i když bychom asi mohli namítat, že je to vlastně zbytečně komplikované nějak tady pracovat s hrou, protože zkrátka podobné v uvozovkách nálezy, jako ty české rukopisy, měly taky v Rusku a Skotsku nebo v Irsku. Ale k rozšíření kontextu to, myslím, poslouží dobře. Každopádně, jak to teda všechno začalo, abych už začal vykládat. Ze školy máte jistě spojené spadělky té doby především jména Josef Linda a Václav Hanka, kterým je přisuzované autorství dvou nejznámějších padělků, tedy rukopisů Králové dvorského a Zelenohorského. Dále jen RKZ. A jen aby bylo jasno, tak já si upřímně řečeno nemyslím, že je tihle dva napsali. Rozhodně ale celou akci zorganizovali. No a začalo to tím, že Josef Linda roku 1816 čirou náhodou v deskách jedné své knihy objevil text, pro který se později vžilo označení Píseň Vyšehradská, nebo Milostná píseň pod Vyšehradem. Mimochodem ta kniha, kde ho našel prý předtím Linda, taky používal jako podnožku. No. A Lindův spolubydlící Hanka, ten tu báseň datoval do 13. století a dokonce i německý svobodný zednář Josef Dobrovský ji považoval za pravou a zařadil ji do svých dějin české řeči a literatury. Geschichte der tschechischen Sprache und Literatur. No a o pár později, ale po důkladnějším jazykovém rozboru, Dobrovský změnil názor a označil text za podvrh. A ve druhé polovině století potom i chemický rozbor potvrdil, že se očividně jedná o palimpsest. Tedy, že text je napsaný sice na starém papíře, ale s tím, že původní text někdo smazal a nahradil ho textem jiným. To je běžný postup při padělání. No a rok po objevu Písně Vyšehradské objevil Václav Hanka to, čemu dnes říkáme rukopis Králové dvorský, který měl také pocházet ze 13. století a rok potom ještě dostal hrabě Kolovrat anonymně poštou to, čemu dnes říkáme rukopis Zelenohorský. A jakkoliv se v obou případech jedná o skutečně zajímavá díla, která do velké míry ovlivnila českou kulturu, tak se prostě jedná o falza. Sice zůstává spousta otázek nevyřešených, dotýkajících se jejich autorství. Jak už jsem říkal, Linda a Hanka podle mě nebyli dost dobří básníci na to, aby to napsali sami. A taky jsou otázky ohledně toho, jak se falzifikátorům podařilo vytvořit je tak, že na rozdíl od ostatních podvrhů, v tomhle případě nemáme přesvědčivý chemický důkaz o tom, že jsou to padělky. V tomhle druhém případě je hlavním podezřelým malíř František Hořčička, což byl Hankův kamarád, pracoval v místě, kde byl nalezen rukopis Zelenohorský, což je Zelená hora. A co je nejdůležitější, byl to padělatel obrazů na světové úrovni. On dokázal oklamat i největší odborníky své doby i pozdějších dob a nejspíš dodnes někdo vlastní nějaký domnělý renesanční obraz, který ve skutečnosti namaloval Hořčička. A mimochodem, na rozdíl od Hanky, Hořčička nepadělal obrazy z nějakých ideologických nebo vyloženě zjištěných důvodů. On to dělal jenom pro radost, pro sebe, aby se dokázal, že na to má. A ty padělky neprodával, ani je nikde neukazoval. No ale pokud jde o RKZ, tak na těch jako několika zbývajících nejasnostech ani tak moc nesejde. Protože jazykové i historiografické důkazy jsou tak silné, že na tom prostě nezáleží. Jak to padělali? Nevíme jak, ale padělali. Já nemluvím o tom, že texty objevili sérioví padělatelé, podvodníci. No, u všech jazykových oporů rukopisu, tedy dejme tomu u zlomku Evangelia svatého Jana nebo u českých glos v Mater Verborum, tak tam se nepravost prokázala i chemicky. A
Jako, z RKZ je situace taková, že sice nemáme nějaký nepopiratelný důkaz nebo přiznání, ale těch nepřímých důkazů je tolik, že to na odsouzení podezřelého bohatě stačí, abych už zůstal u té soudní hantýrky. Každopádně, jak už jsem říkal, o rukopisech si uděláme podcast s některým mým kolegou, který se tématem zabýval do hloubky, na rozdíl ode mě. Já jenom tak opakuju, co jsem si kde přečetl. Každopádně, jelikož tehdy očividně platilo, že každý rok objevíme alespoň jeden prastarý rukopis, zatím máme 16 Vyšehradskou píseň, 17-18 RKZ, tak roku 1819 našel shodokolností člověk, který se jmenoval Cimrman, tak našel takzvanou milostnou píseň krále Václava. A to už je zajímavější příběh. Jednak se očividně jednalo o krycí falzum pro rukopis králové dvorský, protože kromě Václavové písně ten papír obsahoval taky báseň Jelen, která byla i součástí králové dvorského rukopisu. Tedy očividně mělo i to důkaz, že Jelen, jako, že to byla jako populární středověká báseň. Že ji rozhodně nenapsal někdo v 19. století. Opět, jaká náhoda. No a samotná milostná píseň krále Václava byla ve své době celkem dobře známý text, jenže německy psaný. Ona byla součástí jednoho německého kodexu, jehož jméno jsem si nikdy nedokázal zapamatovat. A jako autor byl uvedený jistý König Wenceslaus Behain, král Václav z Čech. Takže se opět celkem pěkně nabízelo, že se mělo jednat jenom o překlad českého originálu. A tak ho Cimrman prostě nalezl, že jo. Opět, jaká náhoda. A mimochodem Cimrman pak tvrdil, že stránek našel víc, tedy nějakých plných záhadných sedých textů, ale jelikož je dal sušit na okno, tak mu je odnesl vítr. Tohle ostatně mají všechny ty nálezy společné, že si jejich údajní nálezci velice veřejně přiznávali k diletantství. Jo, Hanka zase přiznával, že prostě v rukopisech tam obtahoval písmenka barvou a tak. To je jedno. Nevím, čeho přesně tím chtěli dosáhnout, prostě se to dělo. No a v pozdějších letech následovala řada dalších podvrhů. Ale ty už nejsou tak zajímavé, protože se většinou jednalo o nějaké úlomky evangelií nebo žalmů, fingované česky psané glosy. A většinou to mělo právě sloužit jako nějaká podpora k rukopisu králové dvorskému a zelenohorskému. Ale chtěl jsem jenom zdůraznit, že padělky národního obrození nerovná se jenom RKZ, ale že jich bylo mnohem, mnohem víc. Určitě desítky, možná stovky. A celé padělání starých rukopisů bylo součástí té hry na národ. Jo. A můžeme se nad tím asi morálně pohoršovat, ale podle mě už není důvod. Všichni aktéři jsou dávno mrtví, účel to ve své době splnilo. Ono by se tady možná nabízelo, že jít na to přes Kunderovu nesmrtelnost a uvažovat nad tím, jak byly Linda s Hankou a jejich společníci v podstatě na podobné úrovni jako ta Bettina von Arnim, že si pro sebe nesmrtelnost ukradli, nebo když ne pro sebe, tak pro svá falza, která se zkrátka stala součástí naší kulturní tradice a nejenom v negativním smyslu, že jo. Že opět, nějaké morální pohrošování stranou, to už nemá smysl, ale rukopisy sloužily jako inspirace řadě významných českých děl, dejme tomu Smetanovi Libuši, Mikuláši Alšovi nebo Alojzi Jiráskovi. Zkrátka se podíleli na utváření národní mytologie, jak ji známe dneska. Prostě Chrudoša Šťáhlav nebo Běda mužům, kterým žena vládne, to se nevymyslel Jirásek, ale převzal to z rukopisu zelenohorského. No ale co jsem tím chtěl říct, že sice rukopisy možná získaly nesmrtelnost pod vodem, ale podobně jako té Bettině jim ji už nikdo nevezme. A posloužily přesně tak, jak měly. Jen mi prostě přijde hloupé trvat i dneska na jejich pravosti. Zvlášť, když máme tolik krásných starých textů, které pravé rozhodně jsou. No a když jsme si tohle tak nějak snad vyjasnili, tak se teď můžeme přesunout k jiným mystifikacím, které už nejspíš tak známé nejsou. A konkrétně k obrozenské snaze nalézt českou Sapfo, tedy česky píšnící básnířku, ženu. A tady už nám celá situace začíná skutečně získávat cimrmanovské rozměry. Protože všechno začalo, no ne všechno, to pokračovalo tím. Ale v roce 1827 napsal Čalkovskému jistý John Bowring, což byl jednak spisovatel a překladatel a polyglot, ale kromě toho je celkem významný imperiální politik. On mimo jiné jako guvernér Hongkongu celkem výrazně přispěl k vypuknutí druhé opiové války. No ale jelikož Bowring byl jazykový genius, ovládal víc než 100 jazyků a další stovce měl rozumět, tak on měl jakožto spisovatel a překladatel takovou zálibu, že překládal do angličtiny a pak vydával různé antologie z textů básníků méně významných zemí či kultur. No, takže mimo jiné z polštiny, srbštiny, holandštiny, z maďarštiny. No a toho roku 1827 napsal Čalakovskému, že by chtěl vydat antologii současné české poezie. Já požádal ho, aby mu zaslal nějaké texty a aby to s ním zkrátka konzultoval přes e-maily. No a z toho jednak bylo mezi vlastenci velké pozdvižení,
Psali si mezi sebou dopisy, jak teď budou znát naši poezii i v Paříži, ba dokonce v Americe. Ale co je zajímavější, tak ta výsledná antologie, která vyšla o nějakých 5 let později, tak obsahovala z větší části přesně taková jména, která byste tam očekávali. No, mimo jiné Josefa Jungmana, Pavla Josefa Šafaříka, Jana Kolára, Hanku, Milotu Zdírada Poláka. Dneska už trošku opomíjený autor. Napsal ódu Vznešenost přírody, ve které mimo jiné otestoval možnosti české časomíry. To je jedno. Ale vedle všech těchto osvědčených autorů se objevila taky báseň V modrošeru hvězdy zapadají. Od jisté Žofie Jandové. No, problém ale je, že Žofie Jandová byla další mystifikací. Protože pod tímhle pseudonymem publikoval pár básní právě Ladislav Čelakovský. Ale už teda někdy na začátku 20. let. A když jsem předtím říkal, že tady už to nabývá cimrmanovských rozměrů, tak Čelakovský se do té své mystifikační hry jako skutečně ponořil. A užíval si toho jednak, která samozřejmě jaký poprask objevení české Sapfo způsobilo, že různí čeští básníci o ní dokonce psali oslavné básně, ódy. A včetně těch, kteří věděli, že je to Čelakovského pseudonym. No tady opět vidíte ten očividný herní charakter národního obrození. Že prostě oni to hráli s ním, tu hru na Žofii Jandovou českou Sapfo. I když samozřejmě tady je rozdíl velký v tom, že zatímco rukopisy RKZ a jejich krycí falza, to byly skutečné podvody. Jo, ale Žofie Jandová byla mystifikace. S tím, že rozdíl mezi mystifikací a podvodem používám tak, že mystifikace je sice založená na klamu, ale zároveň chce být odhalena. Jo, její autor ponechává pro pozorného čtenáře vodítka, podle kterých může poznat, že se jedná o legraci. No, takže to je jako čestná hra. Jo, oproti tomu podvod se naopak snaží všechny stopy zamést. No, ale jedna, která objev české Sapfo způsobil poprask mezi vlastenci, ale zároveň z Čelakovského korespondence vidíme, jak strašně on si tu hru užíval. Že to nedělal jenom kvůli nějakému národnímu obrození, ale že to bavilo. Jo, a tak on píše o Žofii třeba svému dobrému kamarádovi, Josefu Vlastimilu Kamarítovi. Cituji, a upravil jsem to trošku k současné podobě. Vůbec se tu povídá, že Žofie sem přijede na svatoruční svátky. Našinci ji toužebně očekávají. A dále, předevčírem jela skrz Prahu nějaká Žofie Jandová. Asi na 3 místech mi to již povídali, že jede do Karlových Varů. A jeden pan vlastenec mě dokonce vypravoval, že ji viděl před Červeným domem, jak do kočáru vstupovala. Škoda, rád bych ji také viděl. A konec citace. A mimochodem ten Bauring, o ní potom v té své antologii, český jen antologii, tak on o ní píše následující v takovém tom autorském medailonku. Cituji. Žofie, v originálu Sofia Jandová, pardon, tady mě zajímalo, jestli ta Sofia má jako znít podobně jako Sapfo, možná, to mi napadlo až teďka, když jsem začal mluvit. Ale tedy cituji znova Bauringa. Žofie, v originálu Sofia Jandová, o této dámě jsem nebyl s to získat jiné údaje než ty, že je dcerou českého učitele a že se provdala na Moravu. Publikovala pouze 2-3 básně, jež jsem našel v časopisech. Konec citace. A když se to pak ale teda ve výsledku provalilo, jenom tedy v úzkém kruhu českých vlastenců, a především proto, že o skutečné Žofijině identitě vědělo stále více lidí, tak on o tom psal kamarád Čelakovskému, že je škoda, že nemohla Žofie tragicky zemřít, že by se pak objevila spousta elegií v českých těch časopisech. A tohle všechno se stalo ještě před vznikem Bauringové antologie. To, že došlo k odhalení její identity. V podstatě konec hry bylo pro Čelakovského to, když se někdy v roce 1824 o pravé identitě Žofie Jandové dozvěděl Josef Jungmann, přes kterého přeci jenom nejel vlak. To byla moc velká autorita i pro Čelakovského. Ale to, že se to provalilo už v roce 1824, tak to znamená, že když posílal Čelakovský Bauringovi ty texty a životopisné údaje, tak očividně si řekl, že když už nemůže hrát hru na Sofii doma, tak to udělá aspoň v zahraničí. No, prostě mu poslal texty, o kterých všichni Češi věděli, nebo zainteresovaní Češi věděli, že je to hra, ale tomu Bauringovi to neprozradil. Tady k tomu opět Vladimír Macura velice výstižně poznamenává, že cituji, Bauringova antologie vlastně náhodně odrazila skutečnost, že v české obrozenské kultuře hranice mezi mystifikační a pravou složkou tvorby není zřetelná a prakticky vůbec stanovitelná. Konec citace. S tím, že tedy Macura opět dodává, že Václav Hanka si pro sebe svými mnoha šarádami, daleko přesahujícími jenom RKZ, takže díky tomu získal jakousi čestnou pozici českého národního falzifikátora. Nicméně, že je to spíš jako vyhlas RKZ, který to způsobil, a že se v jeho případně nejednalo o nějaké osobní selhání nebo dokonce charakterovou patologii, ale spíš naopak, že Hanka celkem jako výstižně reprezentoval tu herní povahu obrozenské kultury. Jo. A opět, pokud jde o případ s Žofií Jandovou,
Tak to je sice příklad nejznámější, ale rozhodně ne jediný. Už v roce 1820 redaktor jednoho časopisu záměrně změnil jméno autora básně Sudí prava Rettiga na jméno jeho ženy, Magdaleny Dobromily Rettigové, známé litomyšlské kuchařky, ale básnířky spíš ne. A podobně to nejspíš bylo s básněmi dcer Františka Ladislava Heka. To byl zase ten, kterého znáte z Jiráskova FL věka. A jistá Rebeka Lešková publikovala báseň již roku 1789. Tady úplně v prapočátcích obrození. A nevíme sice, kdo to byl, ta Rebeka Lešková. Možná to byla skutečně žena. Už je přeci jen moc dávno na to, abychom to mohli zjistit. Za to ale víme, že Vojtěch Nejedlý na to reagoval komentářem, že my Čechové taky již Sapfo máme. No a zajímavé je, že další známější případ, české Sapfo, se objevil na konci 30. let 19. století a tentokrát už se za pseudonymem jedné ženy skrývala skutečná žena, jiná, Božislava Svobodová, která zasílala své básně do redakcí různých časopisů a používala pseudonym Marie Čacka. Jo. A tady už očividně nešlo o to, že jsme potřebovali ženskou básnířku. A nebylo by nic divného na tom, že autorka píše pod pseudonymem, že to se děje dodnes a dělo se to vždycky. Ale divné je to, nebo takhle, šlo spíš o to, že jsme potřebovali tentokrát básnířku z lidu, nějakou selku. Vzpomeňte si konečně na to, co jsem celkem rozsáhle říkal o, v případě babičky Božiny Němcové, o tom, jak v té knižce autorka vytvářela tu idealizovanou představu české národní identity, vycházející ze spodu, že jo, z vesnice, od běžných lidí, z národní tradice a tak podobně, když ve skutečnosti to tak nebylo. No a tedy, proč jsme potřebovali selku? No, budoucí manžel Svobodové, Josef Božislav Pichl, tak on napsal do redakce jednoho z časopisů, že Marie Čacka, cituji, žije nedaleko od Prahy, na selském statku, v tiché domácnosti, kde časem na kousek papíru píseň napíše, jsouc k tomu jako k dýchání přirozeně puzena. Konec citace a netřeba dodávat, že Božislava Svobodová nežila na statku u Prahy a nebyla to selka, nýbrž pocházela z vyšší střední třídy. Její otec byl profesor a spisovatel. A pokud si ještě vzpomínáte na to, jak Josef Vlastimil Kamarít litoval, že Čelakovský nedostal možnost nechat svou fiktivní Sofii Jandovou zemřít, tak v případě Marie Čacké se to vyplnilo. Jo, protože když Svobodová načas přestala posílat do časopisů básničky, tak redaktor Květu Václav Bolomír Nebeský usoudil, že je mrtvá a napsal jí takovýhle krásný nekrolog. Cituji. Jen jako padající hvězda zaleskla se Marie na obloze naší, zmizela a okolické jí více nespatří. Jenom paměť a srdce naše bude v příštích časech o ní věděti. Konec citace. A podle očekávání následovaly básnické elegie, oslavné články, dlouhé texty litující její smrti, srovnávající tragiku její smrti za smrtí Karla Hynka Máchy. Jo, ale taky v tomhle případě se nakonec ta mystifikace provalila. Svobodová zkrátka se přihlásila k Marii Čacké jako ke svému pseudonymu a dál pod ním publikovala. Jen už se nikdo nesnažil tvrdit, že je to nějaká selka, kterou jednou za čas při krmení slepiček popadne básnická můza. No a podobných legrací, mystifikací nebo podvodu bylo národní obrození plné. Těch případů jsou, jak jsem říkal, desítky, možná stovky. A kdo ví, kolik jich zůstalo neodhalených ještě ke všemu. Jo. Ono se jednalo třeba o různé nepřiznané překlady, německé písně vydávané za české nebo i obráceně. Hanka, Linda, Čelakovský, Kamarít, tím mystifikacemi přímo žili. V podstatě mezi sebou soutěžili, kdo dokáže odhalit, co je pravé a co ne. A kromě toho se začaly objevovat různé třeba i parodie rukopisů Králové dvorského a Zelenohorského. Třeba satirik Josef Jaroslav Langer ohlásil roku 1829 nález takzvaného bohdaneckého rukopisu a popisoval, jako rukopis náhodně objevil při pátrání mezi sudy s pivem v pivovaru v Bohdanči. Očividně narážeje na to, jak Hanka hledal rukopis Králové dvorský taky, že jo, někde v knihovně starého kostela. A tady z toho vznikla bohatá tradice, že jo. Deml taky v Tanci smrti vlastně píše, jak objevil ten rukopis někde, že on není jeho autorem. No, to je jedno. A co jsem chtěl říct, že zkrátka tady podobné legrace, mystifikace nebo i podvrhy byly prostě úplně samozřejmou součástí kultury českého národního obrození. A opět, i když se nám to dneska může zdát divné, historicky je to naprosto logické. Že všichni ti zapalení vlastenci tenkrát zkrátka věděli, že si zatím na národ jenom hrají. A tak si prostě dál hráli a nakonec to dopadlo tak, že jak to dopadlo. To hra doopravdy. Máme národ, máme bohatou národní literaturu a významnou součástí
jedné její významné epochy je zkrátka fenomén mystifikace hry a podvrhu. A já myslím to lepší ocenit jako nějaké historické specifikum, symptom své doby, a vlastně se z toho i nějak těšit, jo? Než abychom se pokoušeli v návalu nějakého pseudovlastenectví tyhle hříčky a vtipy i dneska vydávat za skutečnost a pokoušeli se tak vytvářet nějaký idealizovaný konstrukt našich dějin. To bylo v módě právě v období preromantismu a romantismu. Dneska už je to pasé, dneska se dělají jiné mystifikace. No. Jak píšou s oblibou oprázky z českých dějin, tak se s tím smiřte. No a tolik teda dneska spíš stručně jenom k mystifikačnímu a hernímu charakteru českého národního obrození. Doufám, že vám to pomohlo podívat se na věc nějakým jiným pohledem a nějak lépe pochopit důvody všech těchto literárních hříček. A tedy, že to nebylo prostě tak, že by zlí Linda s Hankou chtěli zákeřně klamat veřejnost, ale že se prostě jednalo o fenomén, který byl ve své době zcela běžný, logický a samozřejmý. No a jinak to znáte. Jestli se vám video líbilo, nebo jste se něco naučili, dejte like, odběr, sdílejte a komentujte, podpořit nás můžete na Patreonu, kde za to dostanete přístup do Discordu a sem tam nějakou bonusovou epizodu, když se najdu čas. Co dál? Máme Facebook, máme Instagram. Já jsem si založil vlastní Instagram, pan Bulbasmaška, kam dávám komiksy se zkouřenými Pokémony. Vyšla mi knížka další. Ve spolupráci s Jiřím Hrabalem a s Natálí Trojkovou jsme vydali edici recenzí Petra Hory, což byl můj bývalý učitel, který mě shodou okolností učil na 19. století. Pamatuju si od něj velice velké množství zžíravých komentářů týkajících se právě RKZ a jejich dnešních obhájců. Se nám to nakonec pěkně propojilo. A to je myslím všechno. Čau.